Já jsem ten vyjebaný kluk, co vyfetoval za 6 milionů, ale zaplatil jenom 650 korun. Yeah. Wow. To je to, čím jsem denně známý. Podívej se dárnu, no s tom jde v plárnu a dám si čáru za prachy tvojí holky. Podívej se, wow. Yeah. Vyjebaný dárnu, vyjebaně vysoko, denně podat na piku. Nah, praktika, podívej jako karmu. Pro mě ink jak mám, to co udělám je dávno za tím, co bys ty mohl. To co udělám další smak, naplánuju dál, 6 dní je málo. Tylere, ty seš vyjebaný blázen, wow. Hej mámo, pro mě nepůjdu domů. Stejně si uvažila hnusnou večeři, píčo, yeah. Já jsem víš do vyjebaný Voldemort. S ním dětem dort na narození nový oslavě, hou. Protože jsem ten vyjebaný posledon, ty si tu. Takže zapas si, princezna si. Přitom vyjebaný tuboj, to co udělám je daleko dávno down. Jsem něco jako Antarktida, to co udělám já je dope, ty jsi švůj.